Tak, co pak to rusové a ukrajinci zase provádějí? Dámy a pánové, vítejte na Ukrajině, v zemi, kde už téměř dva roky, bez pár měsíců, probíhá konvenční válka velkého rozsahu mezi Ukrajinou, která je podporována NATO a dalšími státy, kteří jsou spojenci západu, a mezi Ruskem, které je potajmu podporováno Čínou, eh, Severní Koreou a Íránem. Jo, rozhodně proti západnímu světu nestojí samé úchylné země. Každopádně ona bilance posledního roku války není vůbec pěkná a my si musíme nalít toho hořkého silného čaje, možná okořeněného ještě trochu odstem a říci si, Jasnou bilanci a jasnou informaci a to takovou, že Ukrajina za poslední ofenzivní rok, kdy jsme všichni mluvili o tom, jak Ukrajina získá to a jak se podívají k moři a jak dobíjí Tokmak, tak za poslední ofenzivní rok, kdy Ukrajina skutečně jakože útočila nejvíc z celého konfliktu, z celého trvání toho konfliktu, tak ve výsledku Ukrajina ztratila více území, než získala. A to je bilance uplynulého ofenzivního roku, kdy Ukrajina měla údajně osvobodit jich a dojít k Záporoží a dojít k Azovskému moři, dojít k Melitopolu a osvobodit Mariupol. Všechny tyhle ty očekávání byly extrémně nastřelný, Ukrajinci tomu nepomáhali, hypovali to samozřejmě, ale ve výsledku mám takový pocit, jako bych byl hypovaný na nějaký fakt dobrý film, teďka když to přirovnám, jako bychom dostávali fakt úplně nabušený trailery na nějaký peckovní film a všichni jsme tam šli jakože s velkým očekáváním, všichni bychom byli úplně jakože, o můj bože, tohle to budou druhý pelíšky, nejlepší film na světě, pardon, pro všechny normální lidi, tohle to bude novej pán prstenů, nejlepší film na světě, překoná to pána prstenů, že ano, Teďka sledujte mě stíhejte mě používám filmovou metaforu na válku to neznamená že válka je film jenom používám metaforu že je to podobné prostě na a jednoduše nám dali uh, velký hype byl tady velký hype bylo tady velké nadšení velké očekávání to očekávání nebylo splněno a nikdy nemělo být tak velký tím beru velkou vinu i na sebe, protože jsem byl součástí tohoto hypeu a budování tohoto přehnaného očekávání, čím se asi omlouvám, hlavně Ukrajině, která tím to utrpěla, ale samozřejmě si za to Ukrajina může taky, protože ten hype budovala sama, takže tak. Ale teďka od těch filmových metafor se přesuneme k tomu, co se vlastně dělo, jo. A... Hmm. Podíváme se na to, kde Rusové získávali území a kde ho naopak získávali Ukrajinci. A nejsmutnější je tato severovýchodní fronta. Tady Ukrajinci prakticky nezískali nic a Rusové tady získávali malinké kousíčky území. Hlavně získávali území tedy u Kupiansku ve směru na Kupiansk, dál získávali malé kousky území ve směru opět na Kupiansk, ale z tohohle směru, z toho východního, ne z toho severního. Trošičku území získali u Svatové a u Lisičansku, u té zarychné i v téhle části. Pak tady tahle ta oblast, tohleto vykrojení, dalo by se říci, je největší symbol ruského úspěchu, protože tady se, tady se vydáváme k Bachmutu, kde rusové v podstatě získali největší část země. Získali tady největší území a to celou tu krásnou horu Soledar, celý Bachmut a i ty křídla, které sice Ukrajinci pak dobili zpátky, ale nedobili Tolik, co vlastně rusové získali. Jo? Ne, jako nedobyli zpátky úplně celé to křídlo. E, hodně se jim dařilo tady na tom jižním křídle, na tom severním křídle jenom kousíček. Takže tady v téhleté oblasti rusové od začátku roku 2023 měli ohromné územní zisky. E, když budeme pokračovat dál, tak tady u Avdivky Rusové momentálně bojují, ztrácejí tam ohromné množství techniky, ohromné množství lidí. Ukrajinci mají velmi výhodnou strategickou, taktickou pozici, ale taktéž tady ztratili zatím nějaké území. A otázka zní, jestli dokonce skutečně do konce roku, tedy do 31. prosince, nepřijdou o celou Avdivku, protože. Samozřejmě je tady ta možnost, že by se to mohlo stát. Samozřejmě je tady i možnost, že se to nestane, že se to nestane je větší možnost, větší pravděpodobnost, ale pravděpodobnost, že do konce roku budeme sledovat ruskou a vdivku, bych uvedl na nějakých 20-30%, takže není vůbec zanedbatelná. Další malé územní zisky, které jsou velmi mírné, ale jsou, se odehrávaly v okolí Doněcku, zde u Vuhledaru, kde, pravda, získali to opět za velkých ztrát, ale získali území. A dál už je to hlavně, dál už je to hlavně v této části, kde Rusové taktéž něco málo získali. Tak jo, tadyhle, tadyhle, Rusové něco málo získali. A v této oblasti tak též něco málo. Jak, jak vidíte, ty územní zisky na celé frontě nejsou velké. Největší územní zisky jsou u Bachmutu. Nicméně to, co získali ukrajinci zpátky, tak se vlastně omezuje na tohle území, na tohle zelené území, zde na jihu a na tuhle kapsu. Jinak Ukrajinci prakticky nezískali nic, co by neměli před rokem 2023. Protože to, co Rusové vlastně získali a následně ztratili, tak bych úplně jako nepočítal do toho, co Ukrajinci získali, jestli mi rozumíte. Jo, když to Rusové v roce 2023 dobili a následně to Ukrajinci získali zpátky, tak to není úplně něco, co by Ukrajinci jakoby získali navíc. Jestli mi jestli chápete, jestli mi rozumíte, jestli to není moc proruské uvažování nebo proruská perspektiva. Ale prostě podívám, díváme se na to tak, že pokud, pokud Ukrajinci něco před rokem 2023 neměli, a teď to mají, tak to je ten zisk. Pokud to v roce 2023 měli, teda před rokem 2023 měli, Rusové to v roce 2023 dobili a následně o to Rusové přišli, tak bych to úplně jako nepočítal jako ten zisk za ten rok, jestli mi rozumíte, chápeme se, ne? Dobře, teď když je v tom jasno, že Rusové prakticky získali ož dibíček víc než Ukrajinci, tak... Co to vlastně znamená? Co vlastně znamená, že Ukrajinci v roce 2023 reálně, co se týká celkově území trošičku ztratili, než že by něco získali v rámci té nahajpené ofenzívy. Co vlastně v téhleté válce znamená území? Co znamená, když Ukrajina získá území, když ho Rusko ztratí, když Rusko získá ukrajinský území, co to hraje za role, Jak, jaký to má význam? V podstatě pro Rusy to získané území nemá takový propagandistický význam jako pro Ukrajinu. Když rusové získají kousek území, tak to nemůžou tak dobře prodat, nemá to pro jejich morálku, pro jejich lidi takový, takový význam, takovou roli, jako když Ukrajina obsadí nějaké město, které bylo celé roky ukrajinské, teď ho na chvilku ztratili a teď ho slavně osvobodili a každý metr ukrajinského území, který je osvobozen a skutečně získán, má pro Ukrajince obrovskou hodnotu, obrovskou morální a emoční hodnotu, kterou rusové zkrátka nikdy nedokážou pořádně prodat a pořádně zúžitkovat. Navíc každé území, které Rusové získají, tak je prakticky zlikvidovaný. Je to hromada kouřícího štěrku. Jo, podívejte se na Bachmut, jak dopadl. Absolutně bezcený město. A takhle dopadá zatím téměř každé území, který se Rusům podaří obsadit. Tudíž to, že Rusové obsadí nějaké území a že ho obsazovali za uplynulý rok, nehraje zase takovou významnou roli pro nějaké posílení ruské morálky nebo pro nějakou ztrátu ukrajinské morálky. Naopak, i kdyby Ukrajinci získali jednu vesnici, tak je to věc, kterou můžou opravdu hodně dobře prodat, i když samozřejmě lidé, kteří o tom budou více přemýšlet a nebudou jet pouze takovou tu, takovou tu taktiku střebávání informací, že se večer podívají na zprávy a víc to analyzovat nebudou, a když jim ve zprávách řeknou, že mají být šťastní, tak budou šťastní. Ale prostě většinové obyvatelstvo bude prostě šťastný za každou vesnici a hlavně bude v tu chvíli myslet na to, jestli mají co jíst, mají co pít a jestli mají elektřinu, což rusové se teďka starají o to, aby za, za stolik elektřiny neměli. Jo. Ovšem, za jakou cenu rusové to území dobili? nebo Ukrajinci. Dalo by se říci, že stejně jako stejně jako Rusové, tak i Ukrajinci za ten kousek dobitého území zaplatili opravdu vysokou cenu. Samozřejmě, Rusové zaplatili vyšší cenu, než Ukrajinci měli vyšší ztráty a mají momentálně asi o 20 až 30 vyšší ztráty než Ukrajina. To ale naznačuje, že Rusko má v celé válce mírnou převahu, protože velkou část, velkou část té války je Rusko útočník, tudíž by mělo mít výrazně vyšší ztráty než Ukrajina a ne pouze o pár desítek procent. Takže v tomhle ohledu Rusko, když se podíváme na čísla, tak přestože Rusko má vyšší ztráty, tak zároveň Rusko má větší armádu a větší sílu tu armádu nějak vyzbrojit a tak podobně, Tudíž podstatě by se dalo říci, že Rusko má převahu, přestože má vyšší ztráty a přestože jejich územní zisky nemají moc velkou hodnotu. Kromě toho, když se podíváme na to širší hledisko celé té války, když to hezky odzumujeme, tak si všimneme, že ne na mapě, ale v lidských myslích a v lidských životech, tak Trpí více Ukrajina, protože Ukrajina je bombardována, ukrajinská ekonomika strašlivě strádá. A pro ukrajinský lid byla ta válka a ten ekonomický pokles a pokles životní kvality daleko větší šok než pro Rusy, kteří pravda chudnou a chudnou opravdu hodně. Ale mnoho Rusů už bylo chudých. jo, Takže pro většinu Rusů v tuhle tu chvíli to, že schudli, neznamená zase tolik. Jelikož to, že střední nebo chudší Rus si nebude moci koupit tě drahou šunku nebo drahou čokoládu nebo drahý iPhone, který by si stejně nikdy nekoupil, no, to není jeho problém. Toho jako vlastně tolik netrápí. Jo? Takže vlastně kdo touhle válkou trpí nejvíc, jsou pravda ti bohatší rusové, ti, co... Ti, co si ty výdobytky té civilizace mohli užívat daleko více, ale prostě většina Ruska, skutečně nepoznala žádné výrazné zhoršení životní úrovně, protože životní úroveň ve většině Ruska stála za hovno už předtím a teďka, jestli se zhoršila o 20%, takže mají o 20% méně vodky v lahvi, nebo možná mají o 20% více vodky v lahvi, aby tu životní úroveň lépe snesli, kdo ví. Každopádně to zhoršení životní úrovně v Rusku prostě není pro Rusy tak tak razantní jako životní úroveň, jak padla na Ukrajině. Jo? Takže v tomhle ohledu e, jsou na tom Ukrajinci taky hůř. Ovšem, je potřeba připomenout jednu věc, velmi důležitou věc. Nejdůležitější je ve výsledku cena za míly jak se říkalo v první světové válce, jaká je cena za míly, tady jsme hezky na západě, pardon, na východě, já si to pletu, ach jo, <laughs> tady jsme hezky na východě, ale vlastně i na západě záleží, z jakého pohledu se na to díváte, že ano, ale tady budeme používat kilometry, takže jaká je cena za kilometr, jaká je cena za kilometr území a jakou cenu jste ochotní platit. To je vlastně důležitý. A je navíc důležitý připomenout, že Německo za první světové války prohrálo válku, ale ta se odehrávala prakticky celá na francouzském území a Německo bylo kousek od Paříže a přesto prohrálo válku. Proč? Protože platilo příliš vysokou cenu za každý kilometr, takovou cenu, kterou prostě Německo už nedokázalo ustát a když se podíváte na druhé video, které jsem dneska vydal o Avdivce, tak zjistíte, že Rusko opravdu platí obrovskou cenu za každý kilometr, za každý metr, a je otázka, jestli tu cenu bude ochotné a schopné platit následující měsíce a možná i roky. Ale když se díváme na to území jako takové, tak je prostě fakt zásadní k tomu dodat, že území ve výsledku nemusí znamenat zase tolik. Jo, podívejte se na Větnam, tam prakticky američané vyhrávali, po celou dobu války vyhrávali, prostě drtili ten Vietkong, vyhrávali, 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 až nakonec odešli a prohráli. Podívejte se na Afghánistán. Američani, NATO, Sověti, Britové, všichni v Afghánistánu celou dobu vyhrávali, a nakonec odešli. Protože to už pro ně bylo moc dlouhý. Bylo to pro ně prostě až moc příliš drsný. Stejně tak Číňani ve Větnamu vyhrávali celou válku a nakonec prohráli. Takže. To, že držíte nějaké území, to, že vlastně vyhráváte na území, nemusí ve výsledku nic moc znamenat. A tohle je taková, taková malá naděje proto, že Ukrajina ve výsledku může, může nakonec to Rusko porazit, protože Rusko nakonec může dojít do takové fáze, že nebude ochotné už platit tu cenu, zatímco Ukrajina ještě bude ochotná a schopná tu cenu platit. Tady ve výsledku mluvíme o tom, kdo nakonec ztratí ty nervy, kdo nakonec bude ten, který řekne, hele, já na to seru, už to nemá cenu, přestanu bojovat, ty ztráty jsou příliš vysoký, jdu domů. Jo? V podstatě jde o to, kdo nakonec bude mít větší motivaci a větší ochotu dál umírat, dál bojovat a dál se bránit, případně útočit. Takže v tomto ohledu, je to otázka hodně na vás, Nejspíš hodně otázka na Ukrajince a z velké části otázka i na Rusy, jestli to za to stojí, jestli je to něco, co má smysl, jestli to má nějaký význam. Protože v tuhle chvíli jsou obě strany v té fázi, že si říkají: Hele, umřelo nám 200 tisíc vojáků, Rusům 300 tisíc, dejme tomu, ty přesné počty samozřejmě neznáme. Prostě spoustu vojáků bylo zabito, spoustu vojáků bylo zraněno a ničeho jsme nedosáhli. Jo? V tu chvíli, prostě až přijde konec roku, tak všichni, obě strany zjistí, že ztratili prostě 100 000 vojáků a prakticky ničeho nedosáhli. A budou si muset vyhodnotit. Má to cenu? Chceme mít další rok, kde budeme ztrácet tisíce a tisíce mladých mužů a žen a ničeho nedosahovat? Nebo svěříme, že se to zlomí a příští rok už něčeho dosáhneme? Nebo e, nebo nebo to nemá cenu. Jo? A nebo budeme bojovat dál, protože kdyby jsme teďka přestali bojovat, tak těch 100 000 padlých vlastně bude znamenat, že umřeli pro nic. Jo Je to prostě taková ta fáze, kdy začíná takové to bilancování. Už je to dva roky, nebo už to bude dva roky, už je to delší doba. Už ta válka začíná být trochu více rutina, když se na to podíváme z toho každodenního pohledu, každodenního života. A je to spíše takové, že má to smysl, chceme to dělat, a to je otázka vlastně na úplně všechny strany konfliktu, nebo na obě strany konfliktu, no jich za tolik není, že A budou si jim muset zodpovědět, protože tahle patová situace je v podstatě, v podstatě, to, co v tuhletu chvíli nahrává Rusku. A pokud Ukrajina bude chtít vyhrát, tak hold bude muset obětovat mnohem více, než obětuje Rusko. Bude, bude muset být ochotna obětovat větší procento svého obyvatelstva, své ekonomiky, svých tanků a všeho k tomu, aby dokázal Rusko dostat do té fáze, že si Rusko řekne, hej, cereme na to. Jo? Takže to je vlastně to nejdůležitější, jestli si Ukrajina dokáže uvědomit, nebo dokáže připustit, že ty ztráty nakonec pro Rusko neznamenají tolik jako pro ní. A ona nakonec bude muset ztratit víc než Rusko. Bude toho muset prostě uníst víc, než toho unesou rusové. Budou muset být prostě třikrát silnější, protože mají třikrát méně obyvatel a jsou prostě třikrát slabší, když se to tak vezme. Jo. Takže tak.